Dámy a pánové, naším dalším hostem je Linda Finková. Linda Finková, pokud by se to náhodou nevěděli, je zpěvačka, ale taky aranžérka a taky učitelka zpěvu, to mě vždycky fascinuje. Protože já myslím, že učit zpívat jde ty, co umějí zpívat. To je lepší, to je ta lepší varianta. Ale my si teď připomeneme trochu vašeho dovádění v nedávné minulosti, schválně, co tomu řeknete, až se zahlídnete v plném rozmaru. 1987. A už to jede. Pamatujete si to? Sen začne. Jo. To byl hrozný od vás. Tohle tehdy. Samozřejmě dělám srandu. Já jsem takovýhle písničky vlastně nikdy moc zpívat nechtěla. Já miluju funky, já miluju černou muziku, jenomže tady v té době to nikdo moc neposlouchal. No to v té době vůbec ne. No. I dneska je to takový jako funky. Takový na hraně, že jo? Na hraně. Druhá věc, ale vy jste pořád s někým zpívala, že jo, vždycky? Většinou jo, no. S kým vším jste zpívala? Já vím, že tak, Hanou Zagorovou. Jo, já jsem přišla do kapely Karla Wagnera, když odešel Petr Kotwald. Ano. A oni si asi říkali, že jich je málo, zřejmě. Tak se rozhodli, že prostě udělají další duet. A to dali mě dohromady s Pavlem Nohou. Aha, tak jo. Jsme zpívali a musím vám říct, že to byla strašná prča, že jsem si užila senzační dětství a bezvadnou pubertu. No a vy zpíváte pořád, ale k tomu ještě hrajete, že jo, a aranžujete a učíte zpět. No tak moc nearanžuju, já jsem hlavně zpěvačka, no. To je jediný, za čím se jako stojím. No ale učíte zpívat taky? Učím zpívat na Pražské konzervatoři, no, normálně. Jsem normální kantorka, je to fajn. No dobře, tak a jak učíte zpívat, jako? Jako přijde někdo úplně... Takhle, ke mně někdo přijde. No. A já ho zjistím nejdřív, jaký má rozsah. Jak to zjistíte? Sednu si k pianu a řeknu mu, ať zaspívá třeba. Má, abych slyšela odkačkám. A to chcete přesně tak, jak se to dělala, jo? No, zahraju mu nějakou stupnici, v který... No ne, tohle, co jste teď udělala, to byla ano, stupnice? Ano, chci to... Jo, to byla stupnice, durová. Tohle byla durová, jo? No, tak začneme s celou. Ne, můžete mě dát ještě jednou? Jste to slyšel? Slyšel, no. Byla durová? To nevím, ale... Jo, tak... No, byla durová, to zatím si stojí. Jo, no tak špálně pro kontrolu ještě jednou. Dobře. Má... A to je nějaký dédur. A proč dédur? Si děláte to? No to už, protože už jsem to nemohla zaspívat. Jo, že to je na vás nízko, už je to na mě hluboko, začala jsem moc tam hluboko. Já jsem doma, tam. No, protože jste muž, tak jsem začala na vás hluboko. A když udělám takhle, co tomu říkáte? Máte hezky posazený hlas. Jo, já jsem si právě úplně ho posadil pohodě, teďko. No. Už si říkal, já jí něco předvedu, ale... Já jsem si taky posadila z toho. Jo? A mohla bys, a molovou umíte taky? No jasně, třeba má... Vy děláte, Karle, jako, že si to kontrolujete taky? Bylo to dobře. Já říkám hezky, jako, že takový arabský. Ne, mě to... Vám se vybavila. Nic. A teďko, jak se pozná, že někdo má sluch a někdo ne? Tak když ho necháte zaspívat kousek písničky, tak to poznáte hned. No ale... Tak vy ne třeba, ale... Je, to jste se... Je. Ale... Jak jste se nám tady rozveselila... Na dne štěstím druhé. Ne, já jsem se na vás moc těšila. Jo, někdo ne, by třeba, no. Ne, ale takhle, byla by hamba, kdybych já to nepoznala, protože já se tím živím, vystudovala jsem to, učím, tak to musím poznat. Ne, počkejte, ale on třeba má ten sluch, ale neumí to zaspívat.
No tak v tom případě není vůbec trénovaný, nikdy to neskoušel a je potřeba teda, když by jako o to hodně stál a má před sebou nějakou práci, třeba herec, který by... který Karle, třeba... vy zpíváte dobře? Nevím, ale nutili mě k tomu a hodně jsem si tím i vydělal. No. Jo, no tak si tam... Tak když třeba nějaký herec neumí nějak moc váš zpívat a čeká ho nějaká dobrá práce, při který si hodně může vydělat, tak můžeme zkusit, jestli by to šlo. Protože když ten člověk dobře slyší, tak už má předpoklad k tomu, že bude slušně zpívat, pokud má teda nějaký hlas. Jo, no tak hlas, to slyšíte, že má hlas, ne? Tak ale někdo ho třeba nemá posazený. Je spousta lidí, kterým ten hlas třeba kokrhá, mutuje jim to různě. Nebo mluví... Jsou takovýhle opravdu trosky, jo? No, úplný trosky některý. Že mu to kokrhá, jo? Ano, je to tak. No a dobře, ale ona spousta zpěváků zpívá, taky jsou někdy trošku falešní, že jo? No tak potom... Tam nemají moc co dělat, ale tak jako stane se někdy, že člověk ulítne. No, co může stát. A i při koncertě nebo tak, jo, jo. Že jo? Když zpěváš živě, no. Tak najednou jako ta magie z desky je ta tam. Jo, euforie, dá si panáka, že jo, a je to hotový. No, ne, ale tak ono je to něčím nevyspytatelný, že jo. A někdo má dobrý sluch i dobře zpívá, stejně to nikoho nebaví, když zpívá. No, tak zase nemá v sobě něco, nemá no. V sobě nějaký kouzlo, nějakou auru. No to auru. Já mám, no, ale zase neumím zpívat, no. Jo, tak zase docela... Já vůbec nemám kudy to dát ven, jako. Je, rozumím. A tak zase to dáváte jinde venku. No, já bych rád zpíval, ale... Dáváte to jinudy ven zase. Ne, oni mě zablokovali, já jsem zablokovaný, no. Jo, to je špatný, no. A nějaký samotný cvičení, takový na doma auto, jako že bych si sám cvičil? Jo, já jsem třeba Jirkovi Langmajerovi nahrála takový cvičení dechový, se to jmenuje cvičení, ale jsou i takový rozespívávací a rozmlouvací. A nahrála jsem to spoustu hercům a je to bezvadný. Že si to doma jako zpívají? Ne, oni si to šoupnou do auta v MP3 a prostě si dělají nějaký memy, mami, bla, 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 něco. Rozmlouvají se a tak. Jako, že na tom trénujou tak? No, že na tom trénujou a pak, když přijou na to jeviště, tak i líp mluví. Jo, že se jako celý lidi rozcvičejí. Přesně tak, no. Přesně tak. No. No jo, no tak dobře, ale tak zase... Mně jde o ten zpěv, že jo? Jde vám hodně o ten zpěv. No, tak to je jediný, jo. Co by mě jako zajímalo. No tak... Já... Čas... Ne, ne, tak tolik já... času nemám. A jak to můžete vědět? To byl samozřejmě for. No, ale jak to může? No takhle se mnou zacházejí odmala. Ne. Naopak, já bych na vás byla moc hodná, opravdu bychom si sedli k pianu. Ne, ale oni mají pocit všichni, že podle ksichtu já nemůžu zpívat. Naopak. Já no si... ne, teď nedělejte. Teď se koukněte na mě. Ne, teď nedělejte. A taky zpívám. Ne, to nedělejte, tady jste, no, tolik času nemám. Ale takhle to je můj život v kostce. No, a pak se divějí, že já nezaspívám. Prosím vás, a když... Vy taky zpíváte v muzikálech, že jo? Já no, taky. Jo, v jakým? Teda ne, že bych nevěřila, ale mě to zajímalo. Šíleně smutný princezně, jo. A koret? Chcete napít? Chci. No. Prosím. Vypadá to, že jste vyprahla. To snad není pravda. Pobavená. Je to velmi důležitá role. Se přijďte podívat někdy. Jako. Myslím, že jsem klíčová. Jste takovej pilíř toho muzikálu. No, je to silný charakter. A... Jo, zdraví. No. Taky se dostal. Posmívá. Chcete... Nedobrý, já mám... To by vás mohlo zabít, čistý jako ovoce. No, ale vy to máte velkou tradici. Vaše paní matka je taky zpěvačka, že jo? Ano, taky zpěvačka. Taky učí zpěv? S tím zmenšováním nebo ponižováním, to vám hned řeknu. Já jsem jí dneska řekla, že jsem k vám jdu. No. A začalo to teda mojí maminkou. Ta říká, Liduško, jo, bude mi 50, jo. A ona říká, Liduško, prosím tě, buď tak hodná a v ničem s ním nesoupeř. To říká maminka. No, protože ona ví, že jsem hubatá, že? Takže dej si pozor, buď v klidu, nic nepři. To byla... Neprovokuj ho. Neprovokuj, no, nech je to nespívající kretén.
Ne, no, víš vanit a budeš mít pokoj. No, nech ho bejt. No. Potom jsem svýmu chlapovi říkala, že sem jdu a on říká, hele, hlavně, víš co, jdi trochu dřív, ať nepřijdeš pozdě. Proč jako sem, že byste přišla pozdě? Aby no. Vy chodíte pozdě? No tak někdy se to stane, ale není, ne. To, není to jako moje zásada, nebo můj... Jako... Já chodím včas. Jo, no, tak to je dobře, no. Já jsem ten, co furt čeká. A dneska jsem tady byla dřív. Ale koukal jsem, že jste tady byla včas. Ano, byla. No ale paní maminku moc pozdravujte. Budu, budu. A ono se to dědí někdy, ten talent, že jo? Takhle. No, doufám. No ne, ten, třeba ten, na ten zpěv? Takhle, no dědí, zdědila jsem to po mý mamince, v každém případě, on je to jednoduchý, pokud člověk jako má k tomu nějaký vlohy, moje maminka zpívá, tak ona mě furt trénovala s mým tatínkem. Ne, já se na to ptám jenom orientačně asi. To je tak jako, když Švec má Verpánek a jeho syn ne, teda asi většinou to je, bude tady ne, já si chci nechat dát, jestli DNA, pokud to má David, no. Jo. To se zeptejte, no. To vás taky pobavilo. Vy máte jako zvláštní smysl pro humor. No ale tak, oj, dobré, jo, jo. A potom ještě jsem chtěla říct, teda začalo to mojí maminkou, můj chlap taky, a potom moje dcera, když jsem se doma oblíkla do toho, co si sem dneska vezmu, tak říkala, no to je příšerný. A víš co, mami, vem si radši ty bílý tenisky, ať si mladší. Oni tenisky omlazujou? Nevím, no, takhle, takový tenisky nejsou, přátelé. Jo, že by čo... Aby ale... mě omladili, ale ne. Jako... No ne, aby omladili, ale tak možná ty mladí to tak vnímají, že když člověk má ty tenisky, že jako je jo, in, že... Možná, možná, no. Jo, to já nemám, to si musím taky pořídit, teda. Ještě si k tomu koupím míč, možná. Že budu dělat, jako že čekám na kluky Sparty. No tak my bychom se mohli podívat, jak zpíváte vy tady, ne? A tak teda, tak já vás teda tak teď pobavím a vás já. Jo, Linda Finková. You've given me. Ooh. Did you never worry that I come to depend on you? Yeah. I gave you all the love I had in me. Now I find you fly and I can't believe it's true. Wrapping her arms. See you cross the street, and I can't help but wonder if she knows what's going on. You talk of love, but you don't know how it feels. How it feels when you realize that you're not the only one. Stop!
Linda Finková. To tady rozpoutala slušný peklo teda. Ale bylo to krásný. Díky, díky. Krásný. A já to zkoušet nebudu už, no.